Příjemné středeční odpoledne, podvečer, kdy sledujete tenhle ten novinkový souhrn. S Jirkou jsme opět připraveni k tomu vás zahrnout, doslova informacemi. Je toho hezky, je toho hezky dost. To se nám líbí, když je z čeho vybírat. A tak si budeme povídat třeba o Red Dead Online, která se z téhle záležitosti stane samostatná hra. Máme tady třeba povídání Phila Spencera na celou řadu témat. Podíváme se na další záběry ze Cyberpunku, tentokrát z konzolí PlayStation a spoustu, spoustu dalšího. Tak pojďme na to. Shut up! You better do it fast. Because if you don't, I will kill him. Tenhle novinkový souhrn odstartujeme novinkou, kterou zmínil Zdeněk už v úvodu a sice digitálním westernem od Rockstaru, protože Red Dead Online dostane samostatnou stand-alone verzi a vy se budete moci pustit do multiplayeru v rámci posledního Red Dead samostatně, pokud vás z nějakého důvodu single nezajímá, nebaví a neměli jste třeba kvůli příběhové části chuť do této hry investovat dosud. Ačkoliv jsme se tady před pár dny bavili o tom, že se spekulovalo na internetu, že by se mohla objevit nějaká kolekce Red Deadu, která by vyšla třeba potenciálně na konzolích nových generace a přinesla by vylepšený ten poslední díl a třeba i ten předchozí, a to se nakonec neukázalo být pravdivý. Tak ta druhá spekulace, která se v posledních dnech taky točila okolo možnosti, že by Red Dead Online se stal stand-alone hrou samostatně dostupným titulem, se potvrzuje. Výjde už 1. prosince a k dispozici bude na všech platformách, kde je k dispozici Red Dead Redemption 2, to znamená na PC, na PlayStation 4 i na Xboxu One. A single prostě v této hře nenajdeš. Ale pozor, budeš se k němu moci nakonec přece jenom taky dostat. Autoři pochopitelně zdůrazňují, že když investuješ do této levnější verze. Poloviční verze, mm -hmm. že ale ten tvůj zážitek z toho online nebude nějak ochuzený. Ten multiplayer se bude stejně jako v případě té základní hlavní hry nadále rozšiřovat a pochopitelně všichni budou hrát spolu. To znamená, nebude Rockstar dělat žádný rozdíl mezi člověkem, který bude mít čistě Red Dead Online a mezi tím, mm -hmm. který bude mít Red Dead Redemption 2 a jeho součástí Česně. je i Red Dead Online. To je pochopitelný. Rockstar taky upozorňuje, že i ke hraní této tý hry bude zapotřebí na konzolích aktivní předplatný, to mm -hmm. znamená PlayStation Plus, anebo Xbox. Box Life Gold a zároveň vývojáři připomínají, že hru si můžete užít i v rámci programu zpětní kompatibility na těch nových systémech, ačkoliv zatím a to platí jak pro tu příběhovou část, tak i pro online, zatím Red Dead se nemůže těšit z žádného speciálního next gen upgradeu. To ovšem neznamená, že nemůže v budoucnu přijít jedním potenciálním důvodem, jakousi záminkou může být ta samotná existence té stand alone verze, to, že přichází, to, mm -hmm. že Rockstar se rozhodl ten, ten, online nějak osamostatně do určitý míry naznačuje, že určitě má s multiplayerem v rámci svého westernu ještě velký plány, jinak by to určitě nedělal a konec koncům dalším precedencem je pochopitelně GTA opakovaně ta ochota, chuť vývářů vracet se k této tý značce, k pátému dílu, respektive k onlineu a upgradeovat ho pro další konzolový cykl. Konec konců teďka nedávno jsme tady připomínali, že nás čeká vstup GTA pětky, respektive online už na třetí konzilovou generaci. Ačkoliv ten single bude v GTA Online stand alone chybět, tak i tak si... V Red Dead Online, ale my tě rozumíme, prostě Jasně, těch online je hodně. Ano, mý, <laughs> přátelé mi rozumím. <laughs> Jasně. Je hodně těch onlineů, tak ačkoliv v Red Dead Online samozřejmě single bude chybět, tak i tak si hra ukousne z vašeho úložiště poměrně hmm. značný kus, bude žádat 123 giga v tuhle tu chvíli. <laughs> Nepochopitelný. A přirozeně potřeba počítat s tím, že vzhledem k tomu, že se jedná o multiplayerový zážitek, jako nějaký neustále se rozvíjející onlineový svět, tak ta velikost může ještě časem bopnat. No a jak už jsem naznačil v úvodu, pokud by si pod dojmem času a zábavy, kterou zakusíš v tom multiplayeru, měl pocit, že nakonec přeci jen chceš okusit i tu příběhovou část, tak budeš si moci ten online rozšířit o ten single dodatečně, Pochopně. dokoupit si ho, neplatit znova tu plnou cenu. Bohužel, ale zatím neznáme tu přesnou částku, kolik za mm -hmm. ten single zaplatíš. No a tím se pomalu přesouváme k tomu podstatnému. A sice kolik za Red Dead no. Online zaplatíš. Vyplatí se vůbec koupit si jenom tu multiplayerovou část? No a vypadá na to, že minimálně zpočátku by se to skutečně vyplatit mohlo, pokud cítíte, že multiplayer by vás bavil, ale single z nějakého důvodu ne. Hra dorazí na PlayStation Store, Microsoft Store, Rockstar Games Launcher, Steam i Epic Games Store. A na počátku bude k dispozici za mimořádnou cenu, která odpovídá jen 5 dolarům. To je čtvrtina budoucí běžné cenovky. A tahle akce bude platná od premiéry Reddit Online samostatného titulu až do 15. února. 5 dolarů. To je dost lákavá cena. Čili do 15. Uměr, to mám narozeniny a narodí se mi dítě. To je dobrý. No tak to je určitě znamení, <laughs> že byste si dal nějaký Red Dead Online, abyste mohli hrát mulťáku. Zbraně prokletě nízko. Uh, pojďme k Fifě, uh, přesedláme tedy z westernu do prostředí kopané a budeme se vlastně bavit o tom Next Genovým upgradeu, konečně. Uh, ten vychází už 4. prosince a vzhledem k tomu, že 4. prosince klepe na dveře, tak uh, vývojáři z EA, respektive z divize EA Sports, už promluvili o mednu NFL21, který se tak dočká toho 4. prosince next upgradeu, ale jako ve vší nějaký úctě k americkému fotbalu, ten skutečný fotbal, ten náš fotbal má asi mezi hráčema jako větší oblibu a myslím, že se lidi víc právě zajímali o to, co přinese ta vylepšená FIFA. Teď už to konečně víme, protože vývojáři na webu té hry a v několika sekcích taky za doprovodu jednoho krátkého videa promluvili o tom, na co se hráči můžou těšit a vypadá to vlastně docela, docela pěkně. Já začnu tou informací, která ještě může někoho trochu mást, ale důležité tady vymezit. Tenhle ten upgrade je zdarma. Je to upgrade, který přichází v tom programu Dual Entitlement, jak to, jak to, nazývají. A je to věc, kterou můžete uplatnit v rámci jedné rodiny konzolí. To znamená, koupili jste si P4 verzi, můžete ji bezplatně povýšit na PS5 verzi s tím vylepšením. To stejný pro Xbox, ale musíte mít pořád na paměti, že pokud jste si koupili, digital, pardon, pokud jste si koupili diskovou verzi, ale v nové generaci konzolí jste dali přednost, Konzoli, která nemá mechaniku, ať už PlayStation 5 anebo Xbox Series S, tak ten upgrade nemůžete udělat. Uh, nejde to. prostě z, digitál... uh, z diskové verze neuděláte digitální, než je Na to myslete a v tomhle případě byste si tu hru museli koupit a koupit znovu. Koupit prostě jakoby nativní verzi pro novou generaci konzolí. A tady podotýkám, že je to hra, která bude dražší. Uh, je to právě ta hra, která přichází s tou cenovkou 70 dolarů a tomu odpovídající ceny v eurech. To znamená prostě vyšší cena než je tak to je analogicky jako u toho mednu, protože naposledy jsme se bavili o tom, stejný. že je, ještě nechtějí prozradit, jestli podobně jako u mednu se ano. to bude týkat i té tý next level Fifi a zjevně, jo, Ačkoliv je tady pořád ta možnost koupit za tu standardní cenovku a povýšit jo, bezplatně. Jasně, přesně tak, ale jakoby pořád tedy, pokud byste kupovali nativně, tak už si musíte počítat. Co ta nová verze vylepšená bude umět ve smyslu rozlišení? Můžete, můžete se těšit na 4K a 60 FPS. Budete-li hrát na PlayStation 5 a Xbox Series X, pokud byste hráli na S, tak samozřejmě to nejvyšší rozlišení je 1440p, není to těch 4K, který ta konzole neumí. Přijdou lepší textury, lepší systém světla, bude se deformovat míč poté, když do něj nějaký fotbalista kopne. Zároveň se taky budou deformovat svaly těch hráčů zase odpovídajícím způsobem podle toho, jak ta noha dopadne na trávník, jak se přenese váha a podobně. Budou vylepšeny animace těch hráčů, já se k tomu dostanu pak ještě podrobněji trochu později, a ta míra té úpravy nebo míra animace nebo nějaký fyziky zachází až tak daleko, že třeba u vybraných hráčů takových těch superhvězd budou jednotlivě animovaný a a fyzice podléhající uh, vlasy těch hráčů. Takže podle toho, jak se pohnou, podle toho, jak se zastaví a tak dále, tak ta setrvačnost prostě s těma vlasama bude házet jako ve skutečnosti. Tyhle ty doprovodné informace, právě tyhle ty detaily, zejména o té deformaci svalů nebo tom pohybu vlasu, tak to pak přinášely média, které byly účastní, účastní nějaký online prezentace té hry, konkrétně britský Eurogamer, ty si vyslechli prezentaci od producenta hry, sama Rivery a tam právě redaktoři Eurogameru tohle to popisujou a vlastně a já se s tím trochu stotožňu. říká, že je to možná až trochu jako přestřelený. Jsou to věci, které při sledování té hry normálním způsobem hmm. asi nebudeš moc docenit, takže pak maximálně v nějakých replayích, v nějakých opakovačkách. Uh, současně s tím uh, taky vývojáři z EA přijdou s novou kamerou, když už se teda bavíme o tom, jak na tu hru budeš nahlížet. A ta kamera má skvělé pojmenování, já už jsem to prozradil. Ta kamera se jmenuje EA Sports Game Cam. Perfektní název. Akorát ho nemají trademarkovaný. To mě jako překvapilo. Protože často u takových různých názvů, engineů, technologií, je, je tam ten znak trademarku tady u na, toho na to přes není. Rok. Ta kamera je prostě jenom trochu posunutá kamera, kterou uh, asi používáte normálně, uh, zabírá trochu víc místa. Výváři říkají, že máš takhle možnost jako kontrolovat líp prostě pohyby těch svých hráčů a, a vidíš ten prostor, takže budeš jako efektivnější, řekněme. Uh, další velká věc, to je ta animace, o které jsem mluvil. Animace je pro sportovní hry určitým oříškem, určitým problémem, protože na jedné straně stojí tlak hráčů, aby ten pohyb, respektive aby ty akce, které provádíš, byly jako nastisknutí tlačítka, instantní. Mm -hmm. To znamená, že vlastně můžeš tam přehrávat nějakou dlouhou animaci, když chceš třeba vystřelit. Prostě chceš hned vystřelit, když máš tu možnost. A výváři dlouhý roky prostě favorizovali uh, tuhle tu možnost, tedy automaticky, aktuálně, hned jak ty sám chceš tu akci vyvolat. Teď se ale pro novou FIFU rozhodli, že se vrátí zpátky k tomu hezčímu uh, provedení, řekněme, mm. že budou upřednostňovat hezký vizuální podání, uh, hru celou trochu zpomalej a ty animace na sebe budou prostě navazovat líp. Uh, okay. Přichází s tím právě to riziko, že když se budete s hráčem dostávat do nějaké šance, budete chtít vystřelit, tak se ta animace musí odehrát celá. To znamená, uh, musí noha dopadnout, ta druhá musí být volná, musí se zhoupnout, musí narazit do míče, míč musí odletět. a Tohle samozřejmě nebude trvat pět vteřin, bude to trvat o trochu díl, než by to trvalo normálně. S tím ale může přijít prostě třeba skluz od nějakého hráče, od nějakého protivníka, nějaký náraz, nějaká kolize, vlastně přerušení té akce mm. a to může být nežádoucí, ale pokud dojde jako k plošnímu uh, plošní úpravě, plošní změně, tak to prostě bude o zvyku. Nebude to nějaká nevýhoda, bude to prostě jenom o tom zvyknout si, že uh, ta hra je prostě trochu pomalejší. To je a... asi tak jeden z těch důvodů, proč jí říkali, že není v jejich silách nabídnout cross gen multiplayer, protože ano. se skutečně ta hra bude jiným způsobem ovládat a docházelo by tady Přesně, k nějakým tak. jako nespravedlnostem Tohle nebo to by... rozdvojení nežádoucím. Nefungovalo, to by, nefungovalo by to, kdyby prostě na jedné straně multiplayeru seděli hráči s tou verzí pro starší konzole a ti znovu, protože prostě to by nebylo kompatibilní, takže dobře, že to zmiňuješ, ale pak ještě k té kompatibilitě povím něco ke konci. Co se týče dalších vylepšení, tak budete si moci užít nový takový ty jako animace před začátkem zápasu, takže hráči položou z toho tunelu, bude to ještě takový jako realističtější, alespoň takhle to výváři slibují žádný důkaz v podobě obrázku nebo videí uh, konkrétně k tomuhle tématu nepřinášejí. Taky mluví o tom, že budou nové animace po, kon, uh, po, konci zápasu, když zase budou mizet uh, v útrobách stadionu, budou procházet kolem mix zone, kde budou stát mm -hmm. novináři a takovéhle věci, aby to prostě bylo živější. Budou taky nové oslavy gólů, uh, nenutně možná jako jejich zpracování nebo možná jejich i naklikání, no, taková ta interaktivní minihra, že kdy tam uh, naklikáváš, jakou chceš oslavu, ale to provedení. Prostě výváři chtějí, aby to bylo živější, aby to vždycky nebyla jenom oslava toho, kdo dal tu branku a dvou, tří hráčů kolem něj, ale aby se radovala i lavička, samozřejmě trenéři nebo manažeři a aby se radovali adekvátním způsobem i fanoušci. O fanoušcích toho neříkají příliš, říkají, že prostě budou obecně vylepšení, včetně nějakých nových chorálů nebo, nebo nově zpracovaných chorálů, tak aby ta atmosféra byla lepší, ale existuje jeden obrázek právě na toho fanouška nebo záběr na toho fanouška, který má na sobě dress, mm -hmm. ten se adekvátním způsobem prostě vlní, odpovídá prostě tomu, jak ten fanoušek zvedá ruce s nějakou šálou a podobně, takže uh, asi i zlepšení v tomhle ohledu. No a to zlepšení té animace uh, nebo fyziky uh, těch uh, látek, uh, tak to samozřejmě bude uh, zřejmé i na těch samotných, uh, samotných, hráčích a na těch jejich drezech. Uh, dál můžeme ještě přejít k tomu, uh, co exkluzivního přinese PlayStation 5, protože na rozdíl od Xboxu uh, ten nový ovladač uh, samozřejmě do toho často vstupuje do podobných zpráv a tady se výváři pochlubili, že uh, využijou jak adapt tak tu haptiku. Adaptivní triggery využijou například tím způsobem, že když budeš se snažit sprintovat, to je vlastně zmáčnutí triggeru s hráčem, který už je unavený, už prostě dodělává někdy ke konci zápasu, takže to stisknutí bude tuší. Takže mm. uh, jednak je to jako určitá překážka, jednak je to indikátor možná pro tebe. A co se týče té haptiky, tak tam by si měl třeba, když vystřelíš prostě pravákem, nohou vystřelíš pravou, tak z pravé strany prostě přijde ta haptická odezva, nebo když do tebe někdo narazí, prostě nějaká kolize, tak zase z té strany, odkud na tebe narazí, tak by ten ovladač ti to měl dát přes ty ruce vědět. Ty prsty, prostě, že je to fakt tvrdý zážitek. Tak si přesně, jak se objeví, takhle prostě Kupačky. kolíky přesně a tak dále. Takže tak daleko ještě nejsme, ale něco takového určitě výváři z EA si v hlavě vybásnili. No a teď se dostáváme k tomu ne tak příjemnému už to z jedné strany nakousnul, že teda nebude fungovat cross-gen multiplayer mm. z těch důvodů, který jsem tady popisoval, a asi nejenom z těch, ale co je důležité, tak všechny tyhle novinky, které jsem tady popsal a které jste viděli na obrázcích, případně nějakých videí, v rámci mýho povídání, tak nedorazí na PC. Prostě si to nebudou moci užít hráči na PC. Je to zklamání, na druhou stranu to není tak překvapivý, protože tímhle s tím způsobem se I jej zachovali i před šesti rokama, uh, u FIFA 15, ano, v roce 2014, u FIFA 15, to bylo vlastně poprvé, kdy FIFA na PC dostala do té doby už vlastně jako za standard považovanou grafiku, engine, zpracování těch zápasů, vlastně ještě z Xboxu 360 a PS3, byť už byly na trhu, uh, byť už byly na trhu uh, nový konzole, PS4 a Xbox One, ale prostě trvalo to nějakou dobu. Hmm. A tady jako není vyloučeno, že to na to PC dorazí, ale může to klidně trvat. A nemusí to být jenom rok, může to být i víc. Víc. Výváři to nějakým způsobem vysvětlují pro Eurogamer, který se na to ptali, tak jim řekli, že jejich snahou je, aby měli prostě verzi, která je dostupná, hardwarově dostupná, protože v momentě, kdyby tam aplikovali všechny ty novinky, které budou na těch konzolích, tak by rázem minimální požadavky hardwareové na hraní FIFA dost stouply a oni prostě jako vědějí na základě nějakého svého šetření mm. a nějakých dat, že prostě tu hru hrajou lidi i v zemích, kde prostě úroveň toho počítačového vybavení, řekněme, Není tak vysoká a prostě nechtějí to tam těm lidem vzít. Zase to Rozumím. rozkračovat no. prostě na nějakou legacy verzi, na nějakou nejnovější verzi, to bylo nešikovný a těžko říct, nakolik je to nějaký jako marketingový rozhodnutí, nak, nakolik je to rozhodnutí jako pro hráče a nakolik je to rozhodnutí, protože prostě třeba nestíhali. Jo, mhm. to je prostě věc, na který můžeme polemizovat. Každopádně 4. prosince dorazí FIFA na Next Gen. Těším se na to, určitě se na to podíváme. Taky jsem zvědavý. V další novince se podíváme na Fortnite a taky budeme navazovat na nějaké spekulace, které se před časem objevily, ale podstatný je, že Fortnite spouští od prosince vlastní předplatný. Už před časem jsme mluvili o tom, že mezi některými vybranými hráči koloval určitý dotazník, takový průzkum, taková anketka, co by tomu říkali třeba, kdyby bylo možnost si něco v rámci Fortniteu předplatit, kolik by byli ochotní za nějaký takovýhle předplatný hypotetický platit, co by si třeba představovali, že by v rámci takového předplatný měli obdržet, no a už tehdy jsme zmiňovali podobně jako jiní hráči, že nepochybně tenhle ten průzkum Epic nečiní jen tak pro nic za nic, ale že se pokorstě pokouší vývojáři a vydavat Zjistit, zda by po něčem takovým existovala reálná poptávka. Hmm. A pokud už v tu chvíli zvažovali to předplatné, jakože nejspíš, jo, tak i případně, co by přesně měl Epic nabídnout, aby to tu cenu vyváželo. No, no a je to prostě jednoduše tady. Za 12 dolarů měsíčně si můžete předplatit členství, který se nazývá Fortnite Crew stát se členem této Fortnite crew, tak se jmenuje předplatný pro Fortnite a spuštěný bude už 2. prosince, to znamená s pátou sezónou druhý kapitoly. Mm -hmm. Předplatný se, se mohou těšit na exkluzivní kostýmy a nějaký další drobnosti, které si pochopitelně rozebereme. Co přesně tedy dostanete, na co se můžete těšit v momentě, kdy se tedy stanete členem Fortnite crew? Tak v první řadě budete mít vždycky přístup k Battle Passu té aktuální sezóny. Ten přitom sám o sobě stojí skoro 10 dolarů, pokud se ho nedomůžeš nějakým jiným způsobem, ta počáteční investice. Pak v rámci toho měsíčního předplatného se můžeš těšit na to, že každý měsíc, ne jednorázově, obdržíš tisíc V-Bucks. Takový ty prostě měny, měny jasně. která se používá ve světě Fortniteu. Zase přepočteno na ty dolary nebo na skutečnou měnu, v podstatě už tady zase by si musel zaplatit velmi podobnou částku jako za celý to předplatný. No a to pořád není všechno, protože každý měsíc taky obdrží balíček exkluzivních speciálních dárečků, nějakých oblečků a jiný výbavy, tak jak si to asi dokážete hmm. ve světě Fortniteu představit. Prostě nějaký skiny, prostě kostýmy, prostě nejrůznější jako kosmetické předměty. Přičemž zdůrazňuje, že tyhle ty balíčky, který nabídne předplatitelům Fortnite Crew, nikdy nebude prodávat samostatně, hmm. ani je nebudeš za žádných okolností rozdávat uh, bez toho předplatného, to znamená zdarma, nebo v rámci nějakých soutěží, nebo yes. jako nějaký odměny, vždycky to má zůstat exkluzivní. A docela se jim aspoň přijde Epic, i stran toho, jak má nastavenou situaci, kdy to předplatní máš nějakou dobu aktivní, platíš si ho, a pak se ho rozhodneš zrušit, protože dost často e, přicházíš třeba i o ty odměny, které jsou na to předplatný navázané. a Pravda. tady z větší části ti vlastně zůstane to, na co by si počítal, že bys si mohl mít nárok nebo to, k čemu se dostal, tak v první řadě nepřijdeš o ty neutracený výbax to je fér, to bych ostatně ani neočekával, že když si nějaký výbak s tímto prostřednictvím našetříš a pak to předplatný jako přestaneš platit, že ti je někdo sebere. Ale co mě obzvlášť potěšilo, nebo bych to aspoň tak chápal, kdybych byl hráčem Fortniteu a uvažoval o tom předplatným, že ty balíčky a ty věci, které si v rámci nich odemkneš, tak k máš nadále taky přístup. Což That's už fine. úplně samozřejmostí u podobných předplatitelských That's služeb fine. nebývá. Na druhou stranu komunita poukazuje na to, a teď komunita, že jo, tak to není žádná jako homogenní skupina těch hráčů, je prostě hodně, docela dost lidí jsem koukal hry Fortnite. Desítky milionů. Že ta cena toho předplatného je poměrně vysoká. A teď mm. se na to můžeš dívat ze dvou různých stran. Můžeš hodnotit cenu jako takovou, prostě jenom tu částku. Ten obnos, ano, to je docela vysoký. Prostě za 12 dolarů měsíčně, si můžeš zaplatit let, kterou třeba streamovací uh, filmovou službu. Jo? Je to dokonce snad i víc než za nějaký základní balíček Netflixu mm. nebo Disney předplatný, takový to, co má nějaký ten Disney. Plus. Na druhé straně ti, kdo to předplatný a jeho podobu a obsah hájí, tak zase říkají, ten obsah, který získáte, toho je docela hodně. Jak jsem vyjmenovával hmm. některé ty ceny, to, co vám za to Epic nabízí, vlastně má, má několikrát vrátit tu vaší vloženou investici. Teď my si samozřejmě můžeme klást otázku, jestli by nebylo ze strany Epicu chytřejší nabídnout poloviční obsah, ale za poloviční cenu, zda by neměl možnost potenciálně oslovit víc lidí, protože 5 dolarů třeba vynaložíš ochotněji, i kdyby si za to neměl takovou přidanou hodnotu než, než 12, ale to asi teď nikdo nemůže říct, respektive. Epic to musí vědět nejlíp sám. Konec konců předpokládáme, že vycházel právě z toho průzkumu, který činil. že To je ten důvod, proč ty otázky svým hráčům a potenciálním zájemcům rozesílal. Asi ta otázka právě stála tak, kolik byste byli ochotní zaplatit, co byste si za to představovali. Nakonec, ale. Třeba právě vy, možná Fortnite, někdo z vás tam na druhé straně, kdo nás teďka sleduje, hrajete a bude asi nejvíc záležet na tom, jestli takovou částku si ochoten vynaložit. Respektive, jestli za Fortnite vůbec teďka něco utrácíš hmm. a jestli si řekneš, OK, to se tak nějak blíží tomu, kolik bych vlastně normálně utratil a tady toho dostanu mnohem Přesně. víc, nebo si spíš řeknete, no ale já za ten Fortnite skoro vůbec neutrácím a když už si náhodou chci něco koupit, tak je to jednou za kvartál a hodin tam dolar nebo dva, no tak ano, pak pro vás asi to předplatný nebude. Úplným závěrem jenom doplním, protože jsem tady odpichoval na začátku od toho, že to předplatný přijde s novou sezónou, že ta aktuální ta nám končí, čtvrtá sezóna druhý kapitoly by měla vyvrcholit v úterý 1. prosince ve 22 hodin našeho času a jako obvykle Jsi by to měl provázet nějaký grandiozní event, tím by tentokrát měl být souboj s Galactusem, což je kosmická entita z marvelovského komiksového vesmíru, která se blíží do Fortniteu a no, určitě se zase stane něco pozoruhodného. A možná zase tam bude i nějaký drobný jako Drobný třeba přerušení nebo nějaký moment mezi nás s koncem jedné sezóny a nastartováním té další. Uvidíme, co Epic vymyslí. Pojďme k Cyberpunku, protože stejně jako minulý týden, tak se výváři ozvali znovu a ozvali se s novými záběry z té hry. A tyhle ty záběry nepocházejí z Xboxu One ani z Xboxu Series X, ale pocházejí z PlayStationu, konkrétně z PlayStationu 4 Pro a z PlayStationu 5. Jak výváři slíbili, protože na to se právě ten minulý týden hráči po vydání záběrů z Xboxu ptali, tak oni řekli ano prostě záběry z PlayStation 4 a z PlayStation 5 dorazej a dorazej brzo, tak jsme čekali opravdu ten týden, takže to mi přijde jako celkem fajn. Nicméně s tím videem, který sledujete, tak se uh, pojí úplně stejný problémy, jako ten minulý týden s videem z Xboxu, protože to video na YouTube bylo uploadované v 1080p, 30 fps a když to jako vezmeme ještě v kombinaci s nějakou kompresí toho mm -hmm. videa, tak jako porovnat ty verze mezi sebou, je takový dost jako ošmetný, protože ten rozdíl není příliš velký. A to je navíc mm. ještě samozřejmě řízený tou skutečností, že záběry z nových konzolí, ať už Xboxu Series X a S, anebo právě teďka PlayStation 5, tak nepochází z žádných next verzí. To jsou pořád uh, vlastně identické verze jako na předchozí generaci konzolí běžící ve zpětné kompatibilitě. A na to vývojáři upozorňují a říkají, že ten next update se chystá, ale opravdu dorazí až někdy v příštím roce, pravděpodobně začátkem příštího roku. Co se týče těch samotných záběrů, co tam můžeme vidět, tak všechno Začíná pohledem na verzi pro PlayStation 4 Pro. Je to začátek hry a začátek v Bedlands, to znamená za ten profil Nomad. A nutno jako říct, že ta hra prostě vypadá na té předchozí generaci konzolí jako velmi obstojně, velmi dobře. já jsem byl až překvapený u toho Xboxu minulý týden a u toho PlayStationu 4 jsem měl teď podobné pocity. je tam dostatek detailů, pěkně zpracovaný obliče, animace, ten interface samozřejmě zůstává nebo zůstane stejný, takže to už je pak asi jenom otázka vkusu, jestli se vám takovýhle jako retrofuturismu zamlouvá či nikoliv, ale opravdu jsem byl spokojený s tím, jak to, jak to působí, hezký zvuky, vlastně Jo, fakt si myslím, že to bude pěkná hra i pro tu předchozí generaci. Když se to přepne do PlayStation 5, tak říkám, ty změny tam prostě jako nejsou nějak extra viditelný a hráči to hodně komentujou na sociálních sítích, na Redditu, pod tím videem ostatně na YouTube, kde to už se sbíralo taky pěkných pár desítek tisíc lídnutí. Tak tam v podstatě říkají, jako, a tak bude to nějak vlastně vylepšený, jako jo, poznám, že to hrajou teda na tom PlayStation 5 a na Twitteru přišla odpověď, oficiální odpověď, přímo mm. od nějakého komunitního manažera, který spravuje Twitterový účet hry a byl velmi nekonkrétní. On prostě řekl jenom, jako, že na Nových konzolí to samozřejmě uh, využije uh, výkonu některých, uh, některých komponent, nových konzolí, ale teď se prostě jako soustředíme na to dokončení té, uh, jakoby, old-gen verze a pc verze, a o té next-genové se prostě budeme bavit až někdy v budoucnu. A i kvůli tomu, bych řekl, tak hráči, jako spekulují, tak bude tam aspoň nějaký, jako, přepínač režimu, aspoň třeba, aby jsme měli 60 FPS na mm -hmm. nových konzolích. Mm -hmm. A já jsem teda upřímně fakt, jako hledal, neříkám, že jsem s tím strávil celý den, ale hledal jsem prostě uh, pár minut, uh, Jestli se k tomu někdy výváři vyjádřili. A tady je fakt strašně těžký jako rozlišit, co si někde kdo myslel nebo někde od někoho slyšel. Mm -hmm. A co je oficiální zpráva. Ale abych to jako neokecával. Prostě vypadá to, že se k tomu výváři zatím nikdy nikde nevyjádřili. Právě jak ta old gen verze ve zpětné kompatibilitě bude fungovat na nových konzolích a na tož, aby někde potvrdili právě ten přepínač těch režimů. Takže ono to fakt vypadá, že třeba dojde k navýšení toho rozlišení, ale třeba lok na těch 30 FPS zůstane prostě v mm. případě PlayStation 5 minimálně, zůstane za takže fakt je prostě otázka, jak se nakonec k tomu výváři postaví. Dál komentovat to video, to se na něj podívejte sami, má asi 6 minut, takže vám to příliš času neukradne a hold prostě čekejme do 10. prosince nebo do nějakého embarga třeba, pokud padne dřív na recenze či dojmy, abychom tohle mohli rozseknout. No, v Polsku zůstaneme i v případě další novinky. Věnovat se budeme hororu The Medium. Konec konců to je právě ten titul, který se musel odložit z prosince až na leden, aby vyklidil prostor Cyberpunku 2077, který byl naposledy přesunutý právě na ten stejný termín, pokud jde o to posouvání vydání jako tato očekávaná hra, což Bluebird Team, polský studio, který stojí taky za hrama jako Layer of Fear, nebo třeba Observer, nebo z poslední doby Blair Witch, prostě nevydrželo a řekli, že prostě cybropanku musí ustoupit Konec konců nebyli jediný a my jsme se tady tomuhle tomu tématu ano. věnovali. Už tehdy ale slíbil Bluebird tým, že vynahradí svým fanouškům a potenciálním zákazníkům tenhle ten odklad tím, že bude pravidelně informovat o nějakých dalších novinkách a že nás prostě do světa hry do medium nechá nahlídnout až do toho ledna trochu víc, tak aby nám prostě autoři to čekání ukrátili. No a jak řekli, tak taky udělali a pravidelně vydávají nový videa, ale pravidelně dávají taky rozhovory. Jako například v tomhle tom konkrétním případě, kdy s hry, kterým je Jacek Z Žieba, mluvil magazín Gaming World uh -huh. a v tom rozhovoru se probíraly leckterý témata, který už dřív samozřejmě Bluebird tým komunikoval, ale někdy trochu víc dohloubky a přišli na třeba i věci, které jsme zatím nevěděli. Tak si to pojďme prosvištět. V první řadě docela důležitá a zajímavá informace, jak dlouhý horror do medium vlastně bude. Zaměstnat by nás podle autorů měl na 8 až 10 hodin, což je myslím v případě příběhových hororových her Jasně. tak akorát a vlastně taková jako standardní, Přesně. ale aby ta atmosféra se dílka. a tak dál. Hm, Určitě. Poznávacím znamením Zopakoval Jacek Žěba, týdletí hry bude ta duální realita, která je samozřejmě důležitá z hlediska gameplay, ale co je podstatný, autoři pořád trvají na tom, že je možný ji dosáhnout jen díky modernímu hardwaru a proto se taky na tu hru čekalo tak dlouho. Původně byla oznámena už v roce 2012, pak Bloober Team znovu zmiňoval, že prostě museli počkat, až technologie se vyvine natolik, aby tu svoji vizi oni mohli realizovat v plném rozsahu. Ta duální realita má ale sloužit i příběhu, i hratelnosti a a pochopitelně i nás tady zajímalo, jak často tedy budeme tu hru z perspektivy duální reality sledovat, jak často se ten obraz rozpůlí, ať už vertikálně nebo horizontálně a my uvidíme hlavní hrdinku v tom skutečném světě a současně v podobných, velmi podobných paralelních kulisách v tom duchovním světě. Tak ta duální realita by nakonec podle Jaceka měla tvořit přibližně třetinu hry. Zbytek se pak odehrává vždycky jenom v jednom světě, ať už je to ten skutečný nebo duchovní. Není to tak, že by jenom jeden v té monorealitě, když to Jasně. tak nazvu. Rozpolcenost a rozdvojenost má být ale hlavní myšlenkou celé hry. Nejde jen o to technické zpracování a hratelnost, ale má se odrazit i na protagonistce příběhu, která umí vnímat obě ty reality. Je to konec konců to titulní médium. Hlavní hrdinka se jmenuje Marian, to už jsme tady taky opakovaně mm -hmm. připomínali. Autoři chtějí akcentovat tímto tím titulem, jak odlišná perspektiva může vnímání ovlivnit, a vždy podle nich půjde o to, jak daný svět a jeho prostředí využije svůj prospěch. To znamená, pochopitelně vy budete sledovat velmi podobnou scénu, tedy v rámci té duální reality, tady třeba vlevo, vpravo, ale tím posunem vždycky může být myšleno řešením nějaký logický hádanky, když učiníme tu akci jenom v tom jednom světě ale ona se nějakým způsobem projeví i v tom druhém světě. Ukázat obě reality současně bylo pro výváře klíčový, říkají, prohloubí to podle nich atmosféru, ale i třeba Chuť hráče proskoumávat ten svět, že mu to dá nějaký podnět navíc. Prostě si bude říkat, jo, to je, je zajímavé, jak to tady vypadá, jak ta místnost asi vypadá tady, jak by vypadal tenhle ten předmět nebo tady tenhle ten interaktivní bod. Konkrétně Jacek třeba říká, v jednom světě můžeme být ve zdánlivě bezpečné oblasti, ale hráči se budou nacházet ve dvou světech současně, takže nikdy doopravdy nevíme, zda nám něco nehrozí v té druhé realitě. Prostě pořád budete muset být ve střehu. Taky se probíraly vlivy opakovaně. Já jsem tady už v minulosti. Říkal, že se výváři z Bloober týmu v případě The Medium otevřeně a hrdě hlásí k odkazu hororových klasik, jako je série Silent Hill nebo Resident Evil. Konec konců není náhodou, že angažovali taky skladatele Akiru Yamaoku, který pomáhá dotvořit soundtrack této tý hry. Ne jako jediný, ale je spoluautorem toho soundtracku. No ale řešila se ta, ta inspirace a ty vlivy The Medium i třeba z pohledu kamery, mm -hmm. protože to se tady probíral taky opakovaně, protože oni původně Bluebird tým využívali v těch svých hororech výhledně first person kameru až do posud. A oni říkají, že tou změnou na ty částečně fixní úhly, prostě připomínající původní díly Resident Evil nebo Silent Hillu, nebo třeba i Alone in the Dark, prostě chtěli napodobit styl a rukopis hororu od Capcomu a Konami. Konkrétně, jak říká, během vývoje jsme experimentovali s různými úhly kamer a nakonec jsme se rozhodli, že ty částečně fixní jsou nejlepším řešením pro nejpohodlnější zážitek, když dojde na zkoumání světa v jedné nebo duální realitě. Díky fixním kamerovým úhlům jsme byli schopni přijít s filmovějším pojetím celé hry. Přitom ale nezakrývají, že navazují na tu estetiku těch slavných survival hororů, které se zrodili v 90. letech, i když tehdy to bylo ta perspektiva daná spíš jako tehdy omezením technologií a hardwareu. Konec konců nedávno jsme tady zmiňovali, že tohle to vzpomínal i otec Resident Evil Shinji Mikami, když říkal, že si už původní Resident Evil původně představoval, co by first person záležitost a posléze to. zjistil, že to je nad jejich síly, protože mm -hmm. tehdy Capcom neměl ani s 3D grafikou takový zkušenosti, tak se inspiroval u evropského Alone in the Dark a řekl si, jo, tak tohle je vlastně způsob, jak by to taky mohlo fungovat a přitom by to nebylo technicky tak náročné. No a pokud jde o ten Silent Hill, toho se je ještě ten rozhovor chvíli držel. Silent Hill 2 je podle Bluebird týmu jedním z nejlepších hororů všech dob. Celá série prý autory výrazně ovlivnila, pokud je o jejich přístup k psychologickým hororům obecně. A konkrétně druhý díl ságy od Konami byl pak hlavním zdrojem inspirace, pokud jde o atmosféru The Medium. Hráči, říká Jace, kteří jsou obeznámení se sérií Silent Hill, by měli při hraní The Medium okusit podobná témata a estetiku. Hm? Úplným závěrem jenom doplním, že medium má být největší, nejambicioznější titul v historii tak taková ta klasika, teď se to tady ozývá strašně často. Hra míří na PC a nový Xboxy. Mm -hmm. Další verze zatím nejsou oznámený, ale nebylo tak úplně nikdy ani kategoricky vyloučený, ano. že by se mohl medium dostat v budoucnu na PlayStation 5. Hlavní hrdinkou, jak jsem říkal, Marian, oznámená byla hra už v roce 2012 a vlastně bych jenom doplnil, že celá ta novinka vychází z povídání, kterými jsme zveřejnili už včera to znamená v úterý na webu. A tu skutečnost, že nepolevují autoři v těch informací, myslím, potrhuje skutečnost, nebo jako fakt, že se dneska, to znamená ve středu, objevil nový trailer, který představuje novou postavu, již jméno zatím neznáme. Autoři ale hmm. naznačili, že jako nebude váhat sáhnout k nějakým jako brutálním krokům a opatřením, protože má nějakou vlastní agendu ve světě hry do Medium a brzy se máme dozvědět nějaký další podrobnosti, kdo to je, jaká role bude tohohle toho muže. Hmm, tak to já radši se nebudu Poukat, to no, nezkazit. to je takový potenciální <laughs> riziko, ale to náhodou říkáš správně. Nenutně jenom ve vztahu k tomuto tomu traileru, že tím, že je to no vydání odložený, že možná výváři začnou pomalu v rámci toho marketingu, který se neplánovaně protáhnul, prozrazovat i něco z toho, co původně třeba nezamýšleli hmm. prozrazovat nebo ukazovat hráčům dřív, než hráli. To šemetný vždycky. No, no u příběhovky na 8 až 10 hodin. Dobrá, ale pojďme dál, pojďme k dalšímu rozsáhlému rozhovoru s Filem Spencerem, který proběhl na magazínu nebo na stránkách magazínu Verge. Ten rozhovor je fakt strašně dlouhý, opravdu jako fakt hodně dlouhý. Scrolloval jsem prostě 15 obrazovek, 20 obrazovek, fakt strašně dlouhý. Nemá smysl ho tudíž tady celý nějak jako odříkávat a vytahovat toho úplně všechno. Nicméně pár drobných témat, které se objevily pak i třeba samostatně zpracovaný na stránkách jiných magazínů. Předně Phil Spencer řekl, nebo předně, prostě mimo jiné, Phil Spencer řekl, že s výrobou konzole Xbox Series X a S poměrně otáleli. Nebyla to ze jejich strany nějaká jako, nějaký jako přehma, nebo prostě výsledek nějakých problémů, mm -hmm. ale udělali to zcela dobrovolně. Phil Spencer řekl, že čekali do poslední možný chvíle s výrobou, ne nutně s designováním té konzole, s výrobou, s fyzickou výrobou, na co jako nejzaší termín pro to, aby ještě jako stihli tam implementovat třeba kompletní plnohodnotnou architekturu RDNA 2 od AMD. On teda ji nezmiňuje kompletně takhle nebo mm -hmm. nebo, nebo doslova tohle neříká, ale prostě odkazuje se na jako nejpokročilejší, nejaktuální nižší technologie od AMD. Mm -hmm. Je to něco, co jim uh, podle Fila Spencera dává výhodu uh, v nějaký tý, uh, konkurenční třenici ze Sony. Yes, yes. Uh, nicméně na tomhle místě bych jako rád podotknul, že tohle říká Phil Spencer, nějaký měření výkonu těch konzolí proti sobě, nebo jak to vlastně s tím RDNA 2 uh, v těch konzolích je nebo není. To bych nechal jako stranou, to je prostě zase jako obecná nějaká diskuze, nebo právě výsledek nějakého jako nezávislého měření. Tohle prostě říká Phil Spencer. Uh, s tou samotnou výrobou začali loni v létě. Mm -hmm. začali produkovat první kusy. Teď, loni, v loni v létě. Mm -hmm. Ne, pardon, late summer, jasně. Ne jako minulý léto, ale, ale pardon, samozřejmě na letos, léta. V léta, uh, letos v létě, ale na konci. A uh, ta výroba samotná uh, teď v tuhle chvíli, vám prostě říká běží již několik měsíců na plný obrátky, uh, takže teď se snaží prostě jich uh, těch konzolí vyrobit co nejvíc, uh, upokojit nebo uspokojit tu, uh, uspokojit tu poptávku, ale stejně jako Jim Ryan, jeho protišek ze Sony, tak i Phil Spencer říká, že to prostě nejde. Že prostě ta poptávka je tak vysoká, že to zkrátka nestačí vyrábět a, a ty konzole prostě nejsou. A v momentě, kdy jsou, tak samozřejmě zase ještě musí počítat s tím nějakým časovým lagem, než se ty vyrobené konzole z těch továren de facto, než se prostě převezou, než se rozdistribují do těch obchodů a než si je hráči můžou vyzvednout. Takže to prostě nějakou dobu potrvá, jsou si toho vědomi, ale udělali to zcela záměrně hmm. a na základ nějakého vlastního rozhodnutí. Pak Phil Spencer mluvil o uh, nějaký aplikaci, která by mohla dorazit, Xboxový aplikaci, která by mohla dorazit do chytrých televizí. Uh, tohle to je něco, co už naznačoval dřív. Hmm. V říjnu jsme se o tom bavili v rozhovoru pro magazín Stretchery, tak mluvil o nějakých streaming sticks, uh, o nějakých jako, hmm. uh, streamovacích prostě donglech, řekněme. A tady to uh, pojmenoval tak, že by to prostě měla být nějaká buď to aplikace nebo nějaké řešení, kterým by přivedly právě konzoly Xbox i do chytrých televizí. A říká prostě televize už v dnešní době to není jenom nějaká CRT obrazovka, která nám posílá prostě signál, hmm. už je to nějaký mediální centrum, uh, je to něco, co můžeme klidně začít vnímat jako herní konzoly, třeba Android, že, nebo jiný operační systém, Přesný, takže... už ty aplikace potenciálně jo. třeba jde bokem nějak nainstalovat. A on říká, prostě chytrý televize, Xbox aplikace, možnost hrát přes xCloud, streamovat si ty hry přímo do televize, aniž by si musel vlastnit cokoliv dalšího, taky je prostě něco, kam Microsoft směřuje. A Phil Spencer naznačil, že tohle všechno, tahle ta budoucnost, by se vlastně mohla zmotnit už v nadcházejících 12 měsících. Takže někdy v příštím roce už by. To mohly ty televize. No, tak to vypadá, že nemluví jenom v hypotetické rovině. Tady už to vypadá, že už má něco připraveného. Značná část, a já se jí pravděpodobně pak budu věnovat i v nějakém článku, protože je jako super zajímavá, tak ta se týká Game Passu. Finanční ředitel té divize Xbox o tom před několika týdny mluvil taky, o právě Game Passu, jak funguje, jak oslovují ty vývojáře, co jim za to nabízejí, co jim za to dávají, co za ty vývojáře požadují a tak hmm. dále. A tady právě Phil Spencer se toho tam dotknul v jedný docela dlouhý odpovědi. A on řekl, ty dohody, které s nimi máme, s těma jednotlivými výváři a vydavatelama, který dávají hry na Game Pass, tak jsou opravdu individuální. Každá je úplně jináčí. On říká, hm, to může působit jako nějaký nepořádek, jako nějaký prostě jako bordel, že v tom máme. On říká, že to je jako all over the place, jo? ale v podstatě on říká, ne, my prostě se snažíme víc stříc každý, k každému nějakému požadavku ze strany těch vývářů, mm -hmm. protože každý z nich je nějak jako rozdílný, je prostě menší, větší, má Nějakou vlastní agendu, má prostě nějaký vlastní cíle. A tomu uh, se oni snaží chodit vstříc, říká Phil Spencer. Takže někdy uh, opravdu třeba zaplatit celý vývoj té hry, uh, v podstatě poskytnou peníze jednorázově nějakému studiu, který si ten vývoj nějakým způsobem vyčíslí. A pak umožní, samozřejmě po uplynutí nějaký exkluzivní doby, aby ta hra, kterou ten daný vývojář nebo vydavatel vytvoří, aby pak byla prodávána i pro ostatní platformy nebo prostě přes nějaký jiný kanály. A Filspence říká, my jim tady vlastně jako pokryjeme to riziko, takže vědějí, že hra se zaplatí, ale aby z toho něco ještě měli, aby jako vydělali peníze, mm -hmm. nejenom pokryli náklady, tak právě proto jim umožňujeme mm -hmm. ty hry prodávat pak dál, byť si nárokujeme prostě nějakou exkluzivní dobu. Někde říká, že se prostě dohodnou jenom na nějaký jako konkrétní prostě částce, která třeba nepokrývá ty náklady, proto tam pak třeba není ten titul exkluzivní nebo není exkluzivní tak dlouho, mm. jo, nebo pak třeba případně zmizí z té nabídky Game Passu. A říká, to je prostě zase něco, co chtějí třeba středně velký společnosti, které jako se nechtějí úplně ukrátit o ty, o ty zisky, ale chtějí třeba z naší strany tu reklamu, jo, nebo nějakou nějakou prostě podporu. A jim vlastně z druhé strany, říká Spencer, že ta její hra prostě uspěje, když bude v tom Game Passu. Mm. Jo, a ono se to nemusí nikdy stát úplně přesně, ale uh, dají tu pozornost, prostě vycházejí videa, jaký hry přicházejí do Game Passu, dávají jim to promo, jo, prostě oslovou tím uh, miliony hráčů. Takže to je zase zajímavý téma, říkám, budu se chtít do toho ještě ponořit a případně z toho vyšťourat trochu víc. No a uh, takový poslední bod, který mě zaujal, který se mi líbil, tak ten se týká právě ty tý konkurence, jednou už zmíněný uh, v rámci tedy toho uh, tý, tý výroby té konzole. Ale tady Phil Spencer říká, že se mu strašně líbí DualSense, takže mm -hmm. chválí, říká, je fakt perfektní, co jako v Sony vytvořili, říká, že opravdu skvělý ovladač. A navíc v tomhle tomu jako bloku říká, že vlastně strašně nemá rád takovýto elitářství, že hrozně nemá rád, když ty hráči vidějí třeba úspěch někoho, jenom když se někomu něco nepovede, když prostě někdo jiný selže. Jo, jakože tvůj úspěch je můj neúspěch přesně, automaticky a, a naopak. A to je prostě něco, co on jako považuje za úplně toxický vošklivý, nelíbí se mu to a prostě nejradši by to jako úplně jako zrušil takovýhle přístupy. Samozřejmě každý k tomu přistupujeme nějak jinak. On říká, hráči nebo lidi obecně by měli vnímat herní segment jako jeden celek a vlastně jako radovat se z úspěchů na všech těch frontách, protože to pomáhá podle Phila Spencera k celkovému rozvoji toho segmentu videoher a to je prostě nějaký jeho přání na hranici nějakého poslání, řekněme, ale je vidět, že opravdu to soupeření, ať už z jakýchkoliv důvodů, může se Microsoft třeba cítit jako slabší, nebo vystupuje takhle z role prostě někoho, kdo třeba tolik konzolí neprodává a podobně, tak pořád mi to vlastně přijde jako docela fajn a už několikrát v nedávné historii k tomu jako spojení prostě těch ještě před několika lety nesměřitelných rivalů, tak, tak tomu prostě docházelo, ať už to bylo Game Awards a vystoupení všech zástupců Nintendo Sony Microsoftu na jednom pódiu, nebo partnerství Microsoftu a Sony na uh, nějaký uh, infrastruktuře serverů pro cloudový hraní. A vypadá to, že prostě to takhle vnímají a prostě nechtějí ty hráče rozdělovat. Tak uh, se na tím třeba někdy zamyslete, když uh, budete něco komentovat někde. V další novince se podíváme na jednu z prvních her na Unreal Engine 5 mám pocit, že vás docela překvapí. Protože když se řekne Unreal Engine 5, tato ta nová generace technologie engineu od Epiku, tak si většina lidí představí třeba Hellblade 2. No, jasně. Nebo nějaký další budoucí skvělý hry, u nichž výváře přesedla i z osvědčeného Unreal Engine 4 na tuto tu novou generaci a nepochybně to bude něco velkolepého, nějaký blockbuster. Oni to ale nemusí být jenom blockbuster, nemusí to být nějaký velký třiáčkový tituly, oni to taky můžou být hry jako Dreamhouse The Game, což už je, jak ostatně název napovídá, titul v němž si Postavíte a zařídíte vlastní dům, snu jinými slovy. Další Trochu obskurní simulátor něčeho, v tomto případě simulátor stavby domu, který ale pohání nový engine od Epiku. A to je konec konců ta karta, na kterou samotní vývojáři sází. Tak pojďme si tento ten titul trošičku představit. Za ním stojí vývojáři ze studia Descent Game Studios a ti nám slibují komplikovaný a komplexní proces stavby a zařizování a návrhu, který transformují do podoby relativně jednoduchého titulu nebo přístupného titulu. Projdeme si při tom všem Rokama té stavby, to znamená za začátku bude nějaký původní návrh, který si budeme muset vytvořit. Pak ta samotná stavba, to znamená realizace. No a nakonec nějaký doplňky, dekorace. Prostě neobejde se to. I pas takový té pečlivý ruky, která prostě rozestavuje dečky, křesílka, obrázky, knížečky. To nemluvím jen tak do větru, to se skutečně v tom traileru děje. Hra nabídne kromě singlu, který si asi dokážete představit, ano, vy jste, vy jste architektem nejen života, ale svého vysněného domu, nabídne taky online multiplayer, v němž máme možnost na projektu spolupracovat s přáteli, anebo se naopak s nimi pustit do křížku, soupeřit, vlastně, vlastně budovat s protiní takové jako uh, vázičky. A... No, nevím, jestli přímo krást, <laughs> ale prostě jako kdyby pad a mat se rozmotřili a chtěli jako se vzájemně epatovat tím, co vynikajícího postaví. Hra bude podporovat VR headsety, tudíž bude si moci užít tenhle ten zážitek ze 100% ve virtuální realitě, nabídne třeba i fotomod, autoři nás lákají taky na chytré komunitní funkce, v rámci komunity se bude moct dělit o nejrůznější nápad a tak podobně. No a teď by někdo mohl říct, pochybnit celou tu myšlenku, jakože vlastně proč je to vůbec na Unreal Engineu 5, no krom toho, že to možná, možná nabídne hezčí grafiku a to je vždycky takový diskutabilní, protože ten první trailer jednak ne vždycky prezentuje tu hru v úplně nejhezčím světle, a z druhé strany by někdo mm -hmm. zase mohl namítnout, jestli vůbec jsou to in-engine záběry nebo pořízený v Unreal Engineu, víš, jak to bývá. Taky těma si udělám no, jasně. jako to vůbec nechci vyvářit z ničeho obvinovat, prostě komentuju takovou tu všeobecnou náladu. Ale oni autoři slibují i některé futurističtější funkce, které teda mají být navázané na jejich projekt, jako například možnost do digitálního světa importovat skutečné objekty, respektive jejich modely, a vyzkoušet si tak třeba, jak by v nějakém tvém domě snu vypadal třeba nábytek, který už stojí u tebe doma, pokud by si ho chtěl použít. A nebo naopak, v tom Virtuálním, digitálním domě něco postavit, poskládat mm -hmm. a pak to exportovat jako návrh, se kterým můžeš pracovat ve skutečném světě, nebo to využít přehnaně řečeno jako takový architektonický návrh. A dokonce výváři v jednom z těch tvrzení neváhali zajít tak daleko, a to už jsem skutečně na pochybách, protože mám pocit, že je to docela vlastně jako odborná disciplína, i když, jako kdo ví, kdo ví, jako nevyznám se v tom, že i třeba jako rozvody elektřiny a vody, který mm -hmm. v té hře budeš taky řešit, že by je eventuálně tak, jak existují v té hře, ty plánky mohl využít ve skutečném světě. Ale jak říkám, jako prodávám, jak jsem nakoupil, jsem k tomu trochu skeptický, ale třeba jsem jenom jako zbytečně podezřívavý. A doslova říkají, že pokud byste se chystali stavět skutečný dům, tak si ho můžete zkusit nejprve navrhnout v tomto prostředí jejich hry. Vybrat si budeš moc pochopitelně, kam svoji vysněnou nemovitost postavíš do lesa, na pláž nebo třeba ve městě nebo někde na vesničce, aby konec konců při tom pohledu z okna tě taky čekalo něco hezkého. Autoři pochopitelně s ohledem na ten Unreal Engine 5 slibují fotorealistickou grafiku, ale možnost třeba taky upravit svoje okolí, takže tam můžeš zasázet stromy, můžeš si vybrat a postavit plot, aby to odpovídalo mm -hmm. nějaký tvý vizi, vysoký, nízký, živé nebo nízký, přesně viděl. Tak vidíš, aspoň, no, konec konců, hele, já myslím, že to je hra v podstatě přesně pro tebe, spousta těch věcí tě teďka čeká. Bouda pro psa, nevím, <laughs> jak to vidíš s boudou. dítě <laughs> do Ne, no, tak stavět, jo, takhle, chtěl stavět taky bůd, a, a, jo, a boudus pro psa no, můžeš taky jest. postavit, to nebylo jenom nějaká moje hypotéka. to říkají, ano, na, na zahrádku si můžeš dát třeba i boudu pro psa. A ve hře dokonce v té tvý domácnosti virtuální Aha. nebudou chybět ani prvky chytrý domácnosti. Takže už se myslí právě na různější ty vychytávky, chytrý světla, chytrý topení, uh, robotický vysavače, i když teď jsem zrovna dneska skoro čet, že robotický vysavače tě, uh, s ohledem nějaký ten lidar snad můžou odposlouchávat a špehovat. No, ne, ale to vám v té hře určitě nehrozí. K tomu, abyste mohli tu svoji vysněnou nemovitost ve hře postavit, si na ní nejdřív, ale musíte vydělat. Protože on to nebude tak úplně jenom editor, ty musíš nejdřív získat dostatek prostředků, jako v životě, a to, toho dosáhneš tak, že plníš nejdřív nějaký dílčí zakázky. A navíc prostřednictvím těch zakázek, v podstatě co by určitý interaktivní tutoriál, se taky obeznámí se základy instalatérský nebo elektrikářský práce. To znamená, na začátku tě čekají nějaký renovace, renovace, opravy starších domů, kopání základů, no. když třeba jenom pro někoho hloubit základy, nebo konstrukce třeba nějakých malých chatek v lese. A teprve pak, když si to všechno osvojíš a zároveň si děláš, tak se můžeš pustit do té svý vlastní vysněné nemovitosti. Navíc všechno, co postavíš ve hře, ti může spadnout na hlavu, říkají autoři, jako doslova, nejenom nějak hypoteticky, protože e, o to se má o tu destrukci starat nějaká vlastní technologie jejich, která má fungovat pochopitelně s ohledem na fyziku hmm. a tak dále. Takže varujou, že je možné, že se do stejného projektu budeš pouštět opakovaně. A nebo třeba doslova, doslova zatopit ti může i voda a odfláknutý potrubí. No, když se na to vykašleš, tak, tak za chvíli budeš okay. plavat. Dreamhouse míří na Windows, Mac, Linux a taky konzole. A ano, jak už jsme tady říkali, vypadá to tak trošku, že je to takový marketingový pokus trhnout na sebe prostřednictvím Unreal Engine 5 pozornost médií, hráčů a já dodávám jenom no, povedlo se, no. Nedělá to PlayWave? nedělá to Playway, ale dělá to nějaký polsko-německý studio, takže je tam taková polská přízeň zase. Mm. Polsko-německý studio je to autoři, co jsem to jsem právě koukal, taky mě to samozřejmě zajímalo. A neříkám, že tam nebude nějaká jako vzdálenější přízeň, protože Playway se vyhnout je prostě Těžký. velmi obtížný, oni jsou rafinovaný. Líbilo se mi to tvoje poselství, tam skovaný prostě jako do té novinky a vlastně bych z toho udělal nějaký jako všeobecný takový jako moto, že když se na to vykašleš, začneš plavat. Tak to se mi, to se mi líbilo. Uh, pojďme k datu vydání, tady a hned to první je nečekaný uh, datum vydání. Uh, totiž bez uh, nějakého předchozího upozornění vyšel o týden dřív uh, datadisk pro Fallout 76, datadisk Steel Dawn, nebo rozšíření chcete-li. A to mělo být 1. prosince, nicméně vyšlo teď. Uh, ještě než se dostanu k tomu, proč, tak uh, jenom v krátkosti Steel Dawn přináší novou questovou linku z Brotherhood of Steel. Uh, dovolí vám například uh, využívat nové předměty, samozřejmě, které se v té hře objeví případně třeba stavět podzemní bunkry, podzemní nějaký přístřežky. To jsou takové jako základní rysy, hráči se na to těšili a chápu proč, takže celkem příjemná věc. No ale proč? Proč to, proč to vyšlo dřív? Stalo se vinou chyby, kterou pak blíže Bethesda neupřesňovala, že se k tomuhle tomu updateu de facto dostali hráči na Xboxu dřív, než všichni ostatní. Dostali se k tomu už včera, včera večer. A když se jim to stáhlo, ten update, automaticky aktualizovala se jim ta hra, tak ji nemohli hrát. Protože ten server ještě Aha. nebyl synchronizovaný s tou verzí. No blbý. A teď jako Bethesda řešila, a to oni to píšou sami, jako na blogu, přímo jako popisu, řešili jsme jestli to jako to rollbacknout celý vzít jim to, jo postarat se o to aby to jako na tom, na tom serveru fungovalo naznačili že by tam mohlo docházet i právě k nějaký kolizi s hráčem který to nemají když mm -hmm. to budou hrát společně prostě se rozhodli že to radši nebudou komplikovat a dají ten update všem mm -hmm. takže včera večer to vyšlo pro všechny a tudíž můžete i vy hrát Steel Dawn tedy rozšíření pro Fallout 76 další věc to je hra která se jmenuje Marta is Dead psychologický horor od studia LKA psychologický horor z války, Z Itálie začíná uh, nálezem uh, utonulé ženy a rozehrává tedy tuhle psychologickou hru, uh, psychologický horor. Uh, teďka bylo formálně oznámeno v rámci předávání cen Golden Joystick, že ta hra míří i na PlayStation 5, protože uh, dosud se mluvilo pouze o tom, že vyjde na PC a na Xboxu Series mm -hmm. uh, X nebo S. Uh, o PS5 se oficiálně nemluvilo, ale já když jsem uh, se podíval na náš web, našel jsem si Marta dead Jestli jako jsme o tom něco psali, abych na to mohl chát jako co jsme o tom psali? Jsem zjistil, že jsem já v březnu, letos v březnu, v podstatě psal o tom, že ta hra míří na PlayStation 5, protože šéf studia LKA mluvil s redaktory oficiálního PlayStation magazínu právě už v tom březnu a tam si vychvaloval výkon PlayStation 5. Jako už tam v té chvíli mluvil o tom, že tu PlayStation 5 v podobě nějakého devkitu mají a že s ní pracují, že jsou unešený z SSDčka a že se jim líbí, že se k tomu devkitu dostanou i malý studia a že mm -hmm. i malý studia rázem mají možnost nechat v té svojí hře promluvit nějakou super grafiku. Takže všechny tyhle body už vlastně zmiňoval a mluvil třeba i o tom, že prostě budou na PS5 verzi detailnější textury. S rozlišením 496 pixelů na metr, uh, mluvil o tom SSD, to už jsem říkal, a i když uh, naznačil, že ta hra není Open World, takže právě díky novým konzolím uh, jim uh, umožní to rychlé streamování dat vytvořit rozsáhlý velký lokace bez nějakých loadingů. Mm -hmm. Takže formální potvrzení, ale vlastně věc, která už je uh, skoro celý rok známá. Uh, co se týče vydání na PlayStation 5, potažmo na Xboxu, Series X, na nějakým uh, nějaký Next Genu, tak je tady hnedka dvojice titulů, která tam míří. Uh, tou první z nich, je Warframe, který se na PS5 a Xboxu Series X objeví v nadcházejících, v nadcházejících dnech a měsících. Pro PlayStation 5 to platí už od zítřka, zítra vychází mm -hmm. na PS5 a na Xboxu Series X a S někdy později, ale nemělo by to trvat údajně příliš dlouho. Hra nabízí nový grafický engine, podpora rozlišení 4K a 60 FPS, možnost hrát cross-gen, bude to platit v rámci rodin zase, nebude to platit cross-platform, cross-gen, ale mm -hmm. jenom cross-gen. A mluví uh, výváři také o unikátním zapojení triggerů, uh, podobný jako v Call of Duty, uh, kdybyste měli měli cítit uh, tu zbraň každou zvlášť, každou individuálně, uh, aby to prostě nějakým způsobem hezky využili, ten ovladač. No a podobně na tom bude i Rainbow Six Siege. Uh, 1. prosince dorazí Next Genová verze, zase pro obě konzole Xbox Series X a S a PlayStation 5. A výváři na blogu PlayStationu, takže právě v souvislosti s PlayStation 5, vymezují ještě ty jednotlivé uh, módy, ve kterých ta hra mm -hmm. poběží a tady se můžeme těšit v performance módu na 120 fps hmm. v rámci Rainbow Six a tahle informace už zazněla dřív, tady prostě došlo jenom k tomu potvrzení a výváři slibují, že v těch 120 fps to poběží v dynamickém rozlišení s Podporou až 4K, ale to neznamená, že to ve 4K poběží pořád. To je logický. Pokud byste chtěli rozlišení 4K, to znamená, upřednostnili byste rozlišení, tak uh, budete mít 60 FPS. Garantováno zase na obou konzolích na novém Xboxu uh, Series X a na PlayStation 5. A pokud máte Series S, tak 120 FPS budete mít taky v tom performance mm -hmm. režimu, ale jenom v 1080p, takže v tom nižším rozlišení. A pokud byste chtěli 60 FPS, tak na výstupu je to furt 1440p. To je prostě maximum, který ta konzole umí, ale uvnitř se to bude bude renderovat v 1728p mm -hmm. a z toho se to zase sníží na těch 1440, takže v tom to pojede. Na PlayStation 5 pak ještě Rainbow Six Siege využije ty karty Aktivity. Uh, takže budete moci vlastně přímo z meny konzole uh, z toho rozhraní aktivity skočit buď to do uh, hodnoceného zápasu, nehodnoceného zápasu nebo do jakýhokoliv rychlého zápasu případně využít nějaký event, čili nestarat se právě o to, uh, abyste museli jako zapnout tu hru, tam to někde vybrat prostě rovnou z menu konzole. Uh, co se týče grafiky, můžete se těšit na lepší hloubku ostrosti, právě podporu té haptiky a triggerů a zase se tady prostě zmiňuje, že každá zbraň, že bože, každou zbraň ucítíš prostě individuálně na té spoušti. Ten upgrade je připravený zdarma pro ty z vás, kdo máte prostě tu hru na Xboxu nebo na Playstationu předchozí generace, tak budete mít možnost upgradeovat a zachová se vám progres, herní předměty, a seznam vašich přátel, prostě všechny úspěchy, které jste tam dosáhli. Poslední věcí, která se týká dat vydání, tak jsou hry v rámci programu Games with Gold na Xboxu, tedy hry, které máte, pokud si předplácíte Xbox Live Gold. Jsou to následující tituly The Raven Remastered celý měsíc od 1. do 31. prosince, to je hra z Xbox One, takže máte jí k dispozici. Pak Bleed 2 od 16. prosince do 15. ledna, to je taková ta překlenovací záležitost a a ve zpětné kompatibilitě s Xboxu 360 máte od 1. do 15. prosince Saints Row Get Out of Hell a od 16. do 31. hru Stacking. Dobrá, pojďme na další novinku. V ní se zadíváme do budoucnosti, ale taky trošičku do minulosti, protože Lara Croft příští rok oslaví 25. narozeniny. A bude slavit minimálně jednou mobilní hrou. Prostě čeká nás comeback Raider, ale možná ne tak úplně pro všechny, protože Lara Croft se vrací způsobem, který nemusí nutně vyhovat všem fanouškům. Nebude to prostě e, pro každýho. Hmm. Tím novým oznámeným titulem je hra nazvaná Raider Reloaded, nebo chcete-li Tomb Raider, reloaded, jo, ale vlastně. my jsme tady zastánci takový. Tomb Raider. 90. Jak se angličtiny. Nám to hodí, že jo? Někdy je to prostě, no, to je jedno. U Tomb Raidera je to Tomb Raider. Tomb Raider. Přesně. Není v tom žádný pravidlo, je to prostě podle nás. Hra <laughs> <laughs> vyjde příští rok a má se jednat o free-to-play akční arkádu, za kterou stojí vývojáři ze studia Emerald City Games, což je kanadský tým, který můžete znát, pakliže jste hráli mobilní hry jako G.I. Joe, War on Cobra, anebo Lionheart Tactics. Ty tituly spousta z vás znát asi nebude. Já jsem je nevybral z toho důvodu, abych si dělal z Emerald City Games legraci, ale abych spíš jako dokázal, že jak třeba G.I. Joe prostě s nějakýma licencovanýma značkama už v minulosti pracovali, takže to nejsou ano. neskušení výváři, byť třeba nepatří mezi nějaký světoznámý autory. K dispozici je teaser, který toho ale bohužel mnoho neprozrazuje. Někdo by mohl ocenit v rámci té upoutávky skutečnost, že odkazuje na situaci z úplně první hry. Jsou tam prostě jistý moment ty, který jsme zašili v tom úplně původním dílu, a konec konců i hlavní hrdinka v rámci té upoutávky oblékla svůj původní kostým, ten původní outfit, tak jak si ji pamatujeme, z jedničky, ale stylizace. Je zcela odlišná a prozrazuje, že se ta hra prostě posunuje a vzdálí se té předloze, nejen pokud jde o tu zvolenou estetiku, která určitě nebude pro každého, tak určitě i ta hratelnost, nebo s největší pravděpodobností, ta hratelnost mm. prostě nebude stoprocentně autentická. Nejde o zdaleka první výlet Larry Croft na mobilní platformy, nemá smysl vyjmenovávat všechny ty historické tituly. Zmíním poslední dvě mobilní hry který vyšly shodou okolností ve stejném roce, v roce 2015, kdy se Lara Croft dočkala jednak Endless Runnerů s podtitulem Relic Run mm. a pak ještě logické hry Lara Croft Go, která mimochodem nebyla vůbec špatná. Od té doby jsme se pak dočkali završení celý velký trilogie, rebootovaný, protože ve stejném roce, v roce 2015, jsme vyšla hra Rise of the Tomb Raider mm. a před dvěma lety pak dorazil na trh závěr té trilogie v podobě Shadow of the Tomb Raider. Na časování, jak říkal mm. jsem, u té mobilní hry určitě, určitě není náhodný, protože v roce 2021 Lara Croft oslaví 25. narozeniny, protože série debitovala v roce 1996 a aktuální vydavatel, kterým je od roku 2010 společnost Square Enix, určitě bude chtít týhle příležitosti využít a oslavit ji ve velkém stylu. Možná dokonce se dočkáme oznámení nějaký nový hry, dokážu si to živě představit. Nedoprovodí ovšem ty oslavy do kin novej film, protože ten se původně pokračování toho posledního filmu s Alicí Vikanderov a hlavní roli mělo natáčet letos ale v důsledku koronaviru a pandemie bylo natáčení, samotné natáčení odloženo nejdřív na příští rok, hmm, ale víš, jak to chodí, teď jsou tam různé konflikty, protože všichni už mají ty diáře zase jako obsazený nebo naplánované jiné věci, takže uvidíme, momentálně není ani ten termín natáčení pevně daný, ale čekal bych, že v roce 2021 kolem Larry Croft bude živo. Já se ještě jednou vrátím k FIFA 21, tentokrát se nebudeme bavit o next genu upgradeu, ale budeme se bavit o takové jako kontroverzi, která začíná vznikat uh, mezi skutečnýma fotbalovýma hvězdama, fotbalovými star a právě vývojářema této hry. Na svém Twitteru se ozval Zlatan Ibrahimova, čivácký útočník, uh, s tím, že se mu nelíbí, že prostě najednou ve FIFA a i její sport obecně se objevuje jeho jméno, jeho vzhled, a přijde mu to jako parazitování na jeho jako osobním nějakým brandu, na nějaký osobní značce. A že takhle teda jako ne, ne, ne a je potřeba uh, se na to podívat trochu blíž a začít jako zjišťovat, uh, kde vůbec jako dostala uh, společnost Electronic Arts svolení, protože, jak Zlatan v tom svým tweetu uvádí, říká, že není součástí Unie fotbalistů FIFPRO, která údajně poskytuje mm -hmm. EA všechny tyhle, sty, uh, všechny tyhle licence nebo všechny tyhle práva a že by ho tudíž tedy zajímalo, uh, proč je ve FIFě. Uh, mluví o tom, že už roky na něm někdo parazituje. Roky. Jo, zmiňuje. A to je prostě tak něco... Tak on tam není poprvý, že jo? Tak, on tam není poprvý. <laughs> Od toho to asi, uh, asi. Ale uh, tak trochu zapomíná sám Zlatan Ibrahimovič, že uh, v těch letech, o kterých mluví, on mnohokrát s vývojářema sám za sebe osobně spolupracoval. Uh, nebo byl účasten nějakých akcí, který prostě i uh, jej sama jako pořádala. Navíc uh, mluvil v minulosti o tom, že samozřejmě FIFU hraje, že to je jasný, že prostě FIFU hraje se svýma dětma, že si jako nevybírá sám sebe v té hře nebo tým, za který aktuálně hraje. Že proto proto nevěděla, že tam je? Možná, možná to nevěděl, ale je prostě jako prokazatelný například třeba v roce 2017, pardon, v roce 2016, u FIFA 17, tak on byl prostě, myslím, vyhlášený nejlepším hráčem týdne Premier League a dostal do FIFA Ultimate Team prostě nějaký aktualizace svých soupisek mm. a byl vlastně nejlepším hráčem Premier League v tu dobu, který ve Fifa mm. Ultimate Teamu byl v dispozici, takže na oficiálním Twitteru a jde to dohledat, máme to v článku, je prostě fotka Zlatana Ibrahimoviče s takovým tím z toho, z toho FIFA Ultimate týmu se tam usmívá, k tomu je rozhovor. Jo. Prostě, určitě si je vědom toho, že v té hře je dlouhý roky, ale až teď mu to začalo nějakým způsobem vadit. K Zlatanovi se přidal na Twitteru Gareth Bale, další známý fotbalista, velšský záložník nebo ofenzivní záložník. A Gareth Bale, Bale řekl: Jo, je na čase to vyšetřit, protože ani mě se to nelíbí. To byl relativně jako krátký vzkaz, ale vyjádřil prostě podporu Zlatanovi. No a tak se začalo nějakým způsobem řešit. Začalo se řešit od Odkud se ty licence berou, uh, odkud prostě zase přichází nějaký to přesvědčení hráčů, že tam jsou neprávem. A začalo se to řešit i na úrovni manažerů, těchto z těch fotbalových mm -hmm. superstar. Přidal se k tomu manažer Zlatana Ibrahimoviče, Mino Rajola. A ten říká, že i kdyby byl Zlatan součástí Unie FIFPRO, tak údajně podle toho Rajoli, FIFPRO nemá individuální práva na podobu a jména těch hráčů, na to, aby je jako poskytovali nějakým třetím stranám. Takže už tady on vidí nějaký rozpor. A říká nebo naznačuje na Twitteru uh, Rajola, že o tom už i jej mluvili několikrát, právě mm -hmm. že zastupoval Zlatana a další hráče, ale že od její nikdy nepřišla žádná uspokojivá odpověď. A vlastně vybízí znova, označuje i a vybízí je znova k nějaký reakci. Hm. Ta reakce přichází. IE tvrdí, říká to mluvčí IE v vyjádření pro Eurogamer, že tohle je prostě zlatan to je on jako bouřlivák, má docela takovou jako, jako pohnutou pověst řekněme, takže i říká tohle je prostě Zlatan, ale pochopitelně práva na užití jeho podoby máme a odkazuje se ten mluvčí i jej na skutečnost, že Electronic Arts podepsali letos několika letou smlouvu s AC Milan mimo jiné mm -hmm. i s Inter Milan, ale s AC Milan kde v tuhle chvíli Zlatan Ibrahimović hraje a prostě říká jako máme to, jo? jako prostě máme k dispozici ty práva, takže s nima nakládáme zcela korektně a je pravda, že když oznamovali tenhle ten deal s AC Milan a s Inter Milan, tak tam přesně padlo, že mají práva na to využít podobu konkrétních hráčů na takový ten 3D scan, takový, aby to bylo opravdu. No to se ho musel navíc i účastnit, ne? Logicky, v té hře Če je to prostě. Z toho neuděláš, jako přesně tak, takže, takhle takže, Takže jo, sice to nikdo nezmiňuje, mě to vlastně ani nenapadlo, ale to, co ty říkáš, tak je, tak je, pravda. No ale to prostě pořád těm stranám, který se cítějí být poškozený, prostě nestačí. Mm -hmm. A například magazín The Athletic, tvrdí, že se k Zlatanovi a k Bejlovi přidávají tisíce hráčů, ale já jsem teda koukal na nějaký jako odkaz a spíš mi to přijde, jakože ne snad přidávají, ale že potenciálně se k ním můžou přidat tisícovky hráčů, dostupovaný právě to Unii FIF Pro. Mm -hmm. Nikde je rozhodně napsáno, že už existuje nějaká petice. nebo soupis fotbalistů tweetujících. Prostě. Tam spíš jako bylo poukázáno na to, že jako součástí té unie jsou opravdu jako hvězdní hráči a ti, kdyby to začali řešit, tak by mm -hmm. potenciálně jich mohly být tisícovky a potenciálně by mohli na EA jako vynaložit nějaký obrovský tlak. No to, to kdyby to pokud padlo na se to úrodnou stalo, půdu, tak by to přece úplně změnilo tvář a podobu a fungování přesně těch tak. Her. Pokud by se to stalo, tak já nechci tady mluvit prostě hystericky o tom, že by to byl konec FIFI a konec pro EVA, takovýhle věci, ale to by jako bylo hodně složitý pro EA, protože kdyby se každý z těch tisíc fotbalistů, kteří v té FIFA jsou, jako řekl prostě o nějaký peníze, tak jednak by to bylo strašně složité vyjednat. protože hmm. To je časově náročný, prostě s každým jednat, s každým hráčem, nebo s každým, kdo by o to no, ty zájem. Peníze. A ty prachy, kde by to jako vzali, to prostě jako nejde. Takže uh, samozřejmě se prostě řeší třeba na tom webu The Athletic, nebo uh, na nějakých i fotbalových webech, třeba goal.com, uh, tak tam právě popisují, jako jak uh, ta licence vzniká, kde se jako by bere. Uh, to znamená, že prostě, když tam FIFPro nemá spolupráci v té dané zemi, takže to prostě jde v nějaké hierarchii prostě za tou unii nebo za tím svazem mm -hmm. v tom daném státě, případně pak prostě za vedením nějaký ligové soutěže, případně pak uh, za konkrétníma klubama a v ojedinělých případech i za konkrétníma hrání. Ono a... by to konec neměla kasírovat jenom ta asociace, ale m, něco z toho by asi těm hráčům mělo plynout. Že? Jiný je to ještě případ toho, že to podepíše přímo ten klub, protože ten klub prostě tomu hráči platí, ale jasně, v případě, no. že nějaká zastřešující organizace, ať už je to liga nebo nějaká hráčská asociace, vyinkasuje od EA nějaký peníze. Tak já si umím představit, že, že tady to je už těch hráčů něco, jaký podíl já, si s tou utlumičkou, to to ale to jasně, zase nevíme, jak to samozřejmě funguje. Tak ty neznáme a asi se to bude řešit. Uh, možná se ptáte, proč se to řeší právě teď, když prostě to roky v úzovkách fungovalo, byť to někdo třeba označuje za kontroverzní nebo za nějaký jako šedý, tak má se za to, ale to není nikde potvrzený, že ta souvislost přichází mm -hmm. s tím, že i jej nedávno oznámili tříletou spolupráci s již bývalým fotbalistou Davidem Beckhamem na tom, že bude tváří FIFA Ultimate týmu nebo že se tam objeví, že tam bude, ta jeho, že tam bude ten jeho fotbalista, nebo ta, ta, ta jeho postavička s jeho obličejem, s jeho vlastnostmi a tak dále, že se snad má údajně objevit i na krabičce té Next Genové verze mm -hmm. FIFA. 21 a spekulovalo se o tom například Daily Mirror o tom spekuloval že za to jej dali Beckhamovi strašně obrovský randál peněz protože už není jako teda aktivním to a, a není fotbalistom, zastřešený žádnou dlouhou takže že proto s jednali jako individuálně a údajně to se mluvilo na tom Daily Mirroru že za to jej zaplatila 40 milionů liber což by bylo asi 1,18 miliard korun a mluvčí EA, který komentoval právě mm, mm, ten mm. Zlatanův přístup, tak k tomu došlo taky. On říká, hele, jako tahle částka je úplně skandalizovaná, úplně prostě jako přemrštěná, jo, nebudu vám říkat, kolik to bylo, ale prostě absolutně to neodráží tu realitu, se kterou prostě jsme jako za Beckhamem přišli, jo, takže to asi bude částka nějaká Chápu. mnohem nižší. Každopádně uvidíme, budeme to sledovat, tohle vypadá na potenciálně docela velký průser. Nebudu vám říkat, kolik to bylo, ale hodně hrajte Ultimate aby se no, nám to přesně. vrátilo. Pojďme se podívat v další novince na Mortal Kombat, konkrétně na jedenáctku níž co by bojovníci nastupují filmové hvězdy, z adaptace Mortal Kombatu z roku 1995. Mortal Kombat 11 nepolevuje v aktualizacích a pravidelně zásobuje hráče novými bojovníky. Na jedné straně jsou to postavy, které známe z té série jako takový, takže postupně rozšířili tu soupisku uh, hrdinů uh, bojovníci jako Shang Tsung, Rain, Milina, Shiva nebo Sindel. A pak jsou to taky licencovaný postavy z úplně jiných vesmírů, světů, uh, z nejrůznějších filmů nebo komiksů jako třeba Joker, Spawn, Robocop, Terminator, Rambo, některým z těch postav Jasně, a některým těch aktualizacím jsme se tady už v minulosti věnovali, jsou velmi atraktivní, tudíž není divu, že Netherrealm nepolevují v tomto ohledu a snaží se vyhovět fanouškům a splnit jim nejrůznější přání. No a v nedávné době se spekulovalo o tom, že by se potenciálně mohli ve hře objevit někteří z těch bojovníků, kteří dostali filmovou verzi v tom snímku z roku 1995. No a tak se taky stalo, nemá smysl dlouho tancovat kolem Kaše, objevil se speciální skinpack, nazvaný Classic MK Movie Skinpack. Ten název je úplně všeříkající, který umožňuje vybraným postavám nebo vybrané postavy obdařit hlasem a podobou těch filmových představitelů. To Jsou super. to tři hrdinové tři bojovníci Sonya Blade, Johnny Cage a Raiden, který vypadají právě stejně jako v tom kultovním Bčku z roku 1995, který natočil režisér Paul B.S. Anderson. Autoři podle svých slov chtějí tímto způsobem vzdát poctu této klasice. Dva z těch herců pravděpodobně. Pro vás nebudou příliš známí. To je Lyndon Ashby jako Johnny Cage a Bridget Wilson Sempress jako Sonia Blade. Nutno podotknout, že oni neudělali nějakou hlubokou stopu do filmového nebo seriálového světa, ale tím rozhodně nechci říct, že Mortal Kombat byl jejich jediný nebo poslední zářez, to vůbec, ale ta jejich hvězda hmm. není tak svítivá, jako v případě hlavní hvězdy <laughs> tohoto balíčku, kterou je Christopher Lambert, co by Lord Raiden a když s ním budete bojovat, tak já jsem si říkal, vlastně se můžete zasnít a představovat si, že to už vůbec není Lord Raiden, že je to prostě Christopher Lambert, případně jiný jeho hrdina, jiná jeho postava, třeba Connor McCloud ze série Highlander, nebo třeba Tarzan ze stejného no, filmu, protože filmu, protože Christopher Lambert se samozřejmě blízknul ve víc hmm. známých snímcích. První náznaky tohoto balíčku se objevily už v září, tehdy jeden z datamajnů vypátral ve hře hlášky herců z filmu a vypadalo to, že to k něčemu takovému spěje. A konec konců není to první případ propojení Mortal Kombatu 11 s filmem, protože já jsem zmiňoval, jakože jedna z postav, kterou známe ze série Mortal Kombat, a která se objevila dodatečně, byl Shang Tsung. A právě Shang Tsung, co by Jedna z těch rozšiřujících postav má už hlas a podobu herce z toho filmu z roku 1995, kterým byl Hiroyuki Tagawa, Ten propůjčil tu svoji podobu a hlas u Šloní a tehdy nešlo mm -hmm. o Bajíček, šlo prostě o individuální postavu v rámci jiného DLCčka. Ten aktuální skinpack už je k dispozici, prodává se za 6 dolarů a pokud náhodou hru nevlastníte, tak můžete už sáhnout po té aktuální listopadové Ultimate Edici, která je k dispozici i pro Next Gen konzole. No a když už tady mluvíme o hrách, který se proměnili na film a následně něco z těch jejich filmů se propsalo zpátky do světa videoher. A když už tady mluvíme o filmových adaptacích, pod kterými je podepsán režisér Paul W.S. Anderson, tak jsme nemohli tuto tu zprávu nespojit s jinou aktualitou a sice, že do hry Monster Hunter World přibude nový obsah a nová postava, kterou nebude nikdo jiný než Mila Jovovič, respektive její hrdinka z toho připravovaného Monster Hunter filmu, což je Natália Artemis, za kterou si budete moci zahrát ve speciálním eventu, který bude k dispozici už 4. prosince a nabídne dvě časově, dva časově omezené kvesty. Po jejich splnění získáte speciální odměny a materiály, abyste si mohli vykovat svý vlastní brnění, který odpovídá tomu, co ty postavy budou nosit ve filmu. Mila Jovovič pochopitelně poskytla zase svoji podobu i svůj, svůj hlas té videoherní hrdince a mimochodem mám pocit, že se trošku obrací ta karta, protože ta filmová adaptace se po té poslední upoutávce začíná těšit trošku jako hmm. lepšímu přijetí a lepší pověsti a tohle by jim potenciálně mohlo hodně po, jako prospět, protože když se něco z toho filmu dostane do té hry, tak to jako vypadá, že vlastně kapkomu se to celkem jako líbí a když se to líbí kapku, hmm. tak by se to mohlo líbit i vývářům a trochu by to tak jako no. mohli na oko legitimizovat to, co třeba na fanoušky působilo trošku sporně. Oni hráči, že byli, nebo fanoušci byli takový vykolený z té první ukázky, když tam viděli ty jako konvenční zbraně. Vlastně vojáci, vojáci jo, vlastně samopaly, jako až pak ten, to že to je ten úplný úvod, než se jako prolne ten svět s tím, s tím fantasy světem, jo, tak by to vlastně mohlo být docela fajn. Pojďme na poslední zprávu tohoto z toho souhrnu, ta se bude týkat hry Assassin's Creed Valhalla a konkrétně hry ve hře, hry Orlok, tedy takovou variaci na hru v kostky, kterou si můžete ve valhale zahrát a můžete v každém větším městečku vždycky vyzvat nějakého šampiona a postupovat na jako fiktivní, postupovat v takový fiktivní lize stále výš a stát se šampionem Orlogu. V téhle hře, myslím, k tomu zpracování přímo ve Valhalle, tak existuje spoustu různých jako příruček, nějakých typů, tipů, triků, hráči si vyměňují prostě uh, v jakém pořadí ty jednotlivý šampiony mají navštěvovat, protože vždycky za tu výhru získáte uh, takový ty God Favors, to jsou prostě takový ty speciální kameny, které pak při té rozhodovací fázi té hry ovlivňují tu hru, mm. takže třeba berou životy tomu vašemu protivníkovi a podobně. No a stalo se z toho, neříkám cool, to ani náhodou, ale prostě minimálně to hráče jako zajímá, baví se o tom. No a Ubisoft se rozhodl, že tuhle tu hru Orlok, tu virtuální verzi hry v kostky, přetvoří do hry fyzický. Pověřil tím autor nebo nějaký studio, který se zabývá právě výrobou nějakých stolních deskových her. To studio se jmenuje Pure Arts a někdy v příštím roce bychom se tedy Orlogu měli dočkat. No a já jsem k tomu ještě schánil nějaký informace. Chtěl jsem zároveň taky vám říct, jak vlastně Orlog funguje, aspoň částečně, ale to nejdůležitější je, a co tady nepadlo, že ta hra je fiktivní. Ta hmm. hra není historická. To mě taky zaujalo. A, prostě neexistuje žádný orlok, který by vikingové hráli a vývojáři k tomu poskytli nějaký drobný komentář, a oni říkali: "My jsme jako hledali hru nebo prostě chtěli jsme vytvořit hru, která by byla uvěřitelná, nebo ve smyslu mm. toho zpracování uvěřitelná, u které byste se jako řekli: "Jo, tak takhle nějak možná ty vikingové se mezi sebou jako bavili, Protože ale kostky prej nějaký hráli, ale neznají hráli. se ty přesné pravidla. Ale oni nesehnali ty pravidla, ale mm. ty pravidla, takže mm. Mm. oni věděli, že ty kostky tam nějaký jako byly, že hráli nějakou roli nebo nějaký házení nějakých kamenů, nutně to nemuselo být prostě kostky nebo, nebo kostky s nějakýma uh, symbolem ale prostě nějaký kameny házeli, ale přesně neměli ty pravidla a než si něco vymýšlet nebo to nějak ohejbat, tak řekli, že vyrobí teda vlastní hru. No a ten Orlok je docela zajímavý, mě to vlastně přišlo jako docela zábavná minihra, minimálně z těch miniher, které tam jsou k dispozici, uh, jako já nevím, stavění kamenů nebo, nebo já nevím, sjednocování nějakého uh, nákresu ve Stonehenge a podobně, tak tohle bylo docela fajn, protože prostě má to nějakou hloubku, má to nějaký mechanismus a vy vlastně se snažíte zabít svého protivníka, který má 15 životů, vy taky máte 15 životů, Hra má několik fází, hodíte kameny, z nich si vyberete, kolik, jak, jaký se vám hodě. A tam nejsou čísla, ale jsou tam prostě uh, symboly uh, pro útok, symboly pro obranu, mm -hmm. symboly pro aktivaci takových jako těch božích kamenů, uh, kterým pak aktivujete ty God Favors. A takhle si vyměníte tu roli třikrát a pak to vyhodnotíte nějakým způsobem. Mm -hmm. Takže uh, vlastně jako má to nějakou hloubku, mě to vlastně docela bavilo a vůbec se nedivím, že Ubisoft se na tomhle snaží utrhnout třeba nějaký peníze, uh, případně zprostředkovat tedy Pure art uh, pomocí nějakého dealu. Tak. Uh, Uvidíme v příštím roce, jestli to bude ještě někoho bavit a zajímat. Stream zatím nechystáme ani digitálního odlogu, ani skutečného. Ne. Přesto doufáme, že jste si užili tenhle novinkový souhrn. Myslím, že to bylo celkem vydatný. Pořád je Do to zná ta sezóna, je to hodně. Třetí většina novinek, které jsme vám dneska přednesli, se staly asi v rozmezí dvou hodin v, v úterý, odpoledne <laughs> nebo no podvečer. To bylo dost takový jako, takový jako, zajímavý, protože celý den nic a pak se dostalo úplně všechno, jak to tak bývá. No prostě ještě prostě pár týdnů nás čeká takových vypjatějších. Přesně tak. Mějte se moc hezky a brzo se na viděnou. Ahoj.